Čau, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska to bude podcast o Lize mistrů. Máme tady semifinálový podcast. Klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. A máme tady zástupce Liverpoolu Martina. Ahoj. Čau. Real Madrid Marka. Čauko. A Manchester City Liema. Dobrý den. A zástupce Villarrealu tady nemáme, k tomu má vyjádření Velko, proč nikdo z Villarrealu nedošel. Nikoho jsme nenašli, akorát jsme se dozvěděli, že mají fanklub pri Michalovciach, to jsme fakt nevěděli. Já jsem volal akože chlapcov z Bayernu Mnichov, že by išli jako zástupcovia Villarrealu, keďže Villarreal velmi dobře poznají. Odmietli to, vynadali mi, nechápem prečo. Vím, že teraz vytiahnu, že Manchester United tiež nie je v Lige majstrov, že neboli ani v štvrťfinále, chcem im ale týmto rovno odkázať, že na rozdiel od nich tu sú dvaja zástupcovia Manchester United v tomto podcaste. V semifinálovom podcaste. Takže to nemá vlastne ani City, ani Liverpool, ani Real, nikto vlastne. Takže neviem, kto je ten najväčší klub na svete. My sa proste naspäte všude, no. My si nájdeme vždycky nejaké argumenty. Ja si. Každopádne, ideme sa pozrieť teda na tú Ligu majstrov. Prvý zápas, ktorý v útorok sa odohrá Manchester City, Real Madrid, druhý Liverpool. Villarreal, takže Martias nebude mať veľmi veľkú nejakého oponenta, iba nás s Lukim, nebudeme aj tak ťažký súperi. Takže Liga majstrov je blízko, viem, že si nikto asi nebude chcieť hovoriť o nejakej možno výhre, aspoň si to teda myslím. Predpokladám tak, že nejako, že Liam bude asi najviac taký, že pokorný vzhľadom na minulosť a nebude mať nejaké také reči, že ideme to vyhrať, potom by sme mu to vrátili. Ale predsa len, začnem Liam tebou. Taká možno fakt blbá otázka zadu na teba, že prečo Ligu majstrov vyhrá Manchester City túto sezónu? Alebo prečo by mal? To je super otázka, protože nám trvalo několik let, než jsme se dostali do toho semifinále, jo, na tož finále, takže, který jsme konec konců taky prohráli, takže jako proč by to měl Manchester City vyhrát, jako je super otázka, protože City non-stop patří mezi největší favority, ale reálně to nikdy nevyhrálo, jako poslední roky, jo, takže jako proč by to měl vyhrát, logicky by to měl vyhrát ten klub, který je nejlepší, jo, ale jestli jako bude, jestli Manchester City prokáže, že je tím nejlepším klubem, to jako to je otázka, jo, protože máme velice velký kvality, zároveň velký nekvality, takže to bude se to hodně odvíjet od toho dvojzápasu s Reálem, jako myslím si, že to mi hodně napoví, jo, ať už postoupíme nebo vypadneme, tak mi to hodně napoví v tom, jak to budu vnímat, jo, pokud postoupíme, ale nebudu nějak přesvědčený o tom výkonu, tak jako si ani v tom finále za stolik věřit nebudu, jako jsem si třeba paradoxně věřil proti Chelsea, abych se přiznal, jo, takže uvidíme, no. Luky, myslíš, že si už Manchester City by akože zaslúžil ten titul v Lige majstrov vzhľadom na tú prácu, ktorú tam odvádzajú, koľko už to je od roku 2008, jo. Ak sa nemýlim? Mm-hmm. Jo, tak ako zaslúžili by si isto, pro. A ja úplne nesúhlasím s tým, co říkal Liam, že to musí vyhrát ten nejlepší klub, to za mňa to proste nevyhrává Ligu mistrů často nejlepší klub. Neříkám, že nikdy, ale je to podľa mňa tak pade na pade, že 9 z 10 případů to 5x vyhraje ten nejlepší tým v Evropě. Takže to takhle jako úplně bejt nemusí, ale si ty byste určitě zasloužili. Za mě momentálně patří prostě dlouhodobě k těm největším a jakoby nejlepším klubům, takže určitě by si to zasloužili. Marek, Real Madrid zase nemá problém vyhrávat tu Ligu majstrov. Ako možno ty vnímáš Manchester City právě teraz? Vy máte koliko? 13, 14 titulov? Já už ani nevím, nerád tam to. Máme 13, ideme si po 14, čiže vieš čo, Manchester City vnímam ako asi najťažšieho súpera z tejto edície. A vieš čo, takto, prepáč, s Liverpoolom to mám tak, že pol na pol, hej, Liverpool City v momentálnej forme je to približne rovnako, čiže či by sme dostali Liverpoolu, alebo sme teda dostali City, tak je to rovnako ťažký súper, ale dá sa povedať, že prešli sme cez už dvoch papierovo silnejších súperov, to hovorím celkom objektívne, či to bol Paríž alebo Chelsea. A mám rešpekt voči súperovi, určite áno, ale verím, že postupíme. A prečo Ligu majstrov vyhrá teda Real Madrid? Alebo prečo by mal vyhrať? Je tam srdiečko, máme Karima Benzemu, máme Luku Modriča. Možno nedominujeme herne, ako sme to ukázali aj proti Chelsea, alebo proti Parížu, hej, ale jednoducho je tam to srdiečko, je tam tá tímovosť brutálna, takže toto
je dôvod, prečo by sme mali vyhrať Ligu majstrov. Za mňa už len to, že ste Real Madrid, vám dáva ako taký, že 50% boost na Ligu majstrov. Ja neviem, ako to inak vysvetliť. Luky, je proste Liga majstrov súťaž Realu Madrid? Tak vyhrali nejvíckrát a to dosť suverénne. Takže určitě jo a taky souhlasím, jakože kdybych se měl podívat, tak jak Liverpool, tak City jsou kádrově podle mě mnohem dál než Real, ale stejně favorizují Real na to vítězství. A to si praje žiba podle mě. Jo, i přeju. Jo. Marťas, proč by mal vyhrát Liverpool Ligu majstrov? No, já si myslím, kvůli tomu, že máme aktuálně, neříkám, že jsme nejlepší, ale máme podle mě nejlepší formu. Aha. Máme Salaha, což je aktuálně podle mě jeden ze tří nejlepších hráčů nebo útočníků. Já jen doplním, že Luis Díaz je úplně nejlepší. Jak říkáš, ten to ještě prokáže. A myslím si, že i když máme vlastně ještě před sebou boj o tři trofeje, jako o Ligu, o FA Cup a Ligu mistrů, tak já si nejvíc věřím na tu Ligu mistrů, že to umíme hrát, už jsme to taky několika vyhráli, nemáme sice tolik trofeje jako Real Madrid, ale s Anglií jich máme tuším nejvíc. Mm-hmm. Jo, je to, máme vyhráli. Určitě ano. Jo, je to tak, že jo. Já jsem se chtěl ujistit, děkuju. Ne, já si myslím, že doufám, a myslím si, že se to teda nestane, ale doufám v to, aby se to nestalo, že nepodceníme Villarreal, protože opravdu je to nebezpečný mužstvo, ale papírově to vypadá, že bychom to mohli projít jednodušeji, samozřejmě může se to teďka obrátit proti mně, a takže si na to finále věřím, ať tam bude City nebo Real, myslím si, že když to bude na ten jeden zápas, takže my tu sílu na to máme a že to vyhráme. Určite súhlasím. Poďme teda už na nejaké také zhodnotenie tej vašej sezóny. Už sme s tým trošku asi aj začali. Liam, ako zatiaľ hodnotíš ty sezónu Manchester City? Prvý v lige, vypadnutie teda v semifinále FA Cupu a teraz Liga majstrov opäť v semifinále. Hele, kdyby ses mě zeptal pár měsíců dozadu, tak jako jednoznačně to hodnotím pozitivně, jo, protože pořád tam byl ten FA Cup, jo, vedla se liga o docela dost, mám pocit, že jsme tam měli snad jako nevím 8-10 bodový náskok na Liverpool, který jsme dost jako prohospodařili potom, jo, v Lize mistrů se nám taky jako docela dařilo, prošli jsme i přes ten jako velice nevyspytatelný a urputný přes ten Madrid, jo, Atletico, takže jako vnímal jsem to velice pozitivně, ale teď, když si jako nad tím tak přemýšlím, tak vlastně vypadlo, ligový pohár se nevyhrál, ok, z FA Cupu se vypadlo, ok. Liga se sice vede, ale jenom o jeden bod a osobně momentálně vnímám jako většího favorita právě Liverpool, nebo jako mě ta forma Liverpoolu mi přijde daleko líp načasovaná než forma City, protože vlastně v té chvíli, kdy City jako je rádo, že ty body jako vezme tomu soupeři, tak jako Liverpool to většinou přejede jako rozdílem třídy. Jo, takže já počítám s tím, že Liverpool neprohraje do konce sezóny a u nás se budu jenom modlit, aby jsme neprohráli nebo nestratili do konce sezóny. A pak tam máš tu Ligu mistrů, která jakože OK, jsme v semifinále, ale to jako nic neznamená jako ve finále, jo? Takže jako v současné chvíli to vnímám pozitivně, ale taky se může stát, že nevyhrajeme ligu, nevyhrajeme ani tu Ligu mistrů, nebude ani FA Cup, ani ligový pohár, takže vlastně skončíme sezónu bez trofeje a jako náš jako jediný úspěch bude jako účast v top 4, což jako super, ale nejsme Manchester United, že jo, aby to pro nás bylo nějaký měřítko, jako my máme vyšší ambice, že jo. Takže jako momentálně ta sezona je úspěšná, o to jestli bude úspěšná, to jako to nám prozradí až ty následující dny a týdny, no, jaký trofej dokážeme a nedokážeme urovat, no, jako já si myslím, že i kdybychom prohráli tu Ligu mistrů zase a vyhráli titul, tak to nikdo nemůže hodnotit negativně. Jo, to zároveň, kdyby jsme prohráli titul a vyhráli Ligu mistrů, tak to taky nikdo nebude hodnotit negativně, jo. Takže ale pokud bychom prohráli obě dvě ty trofeje, tak v tu chvíli už jako ta sezona se nedá hodnotit pozitivně v podstatě jako z našeho pohledu, takže to bude otázka, jak bude pozitivní nebo negativní tady ta sezóna. Mm-hmm. Luky, ty jsi taky dlouhodobý, povím to, antifanoušek Manchester City v Lize mistrů. Hej, tím si známý, no. Prostě že Guardiola to nedá. Vnímáš to aj teraz takto? Hele, jakoby... Takhle, kdyby si měl sedět prostě na to, kdo má momentálně nejlepší tým, tak nebo nejlepší... Největší šancu na vítěze, jo, tak dávám Liverpool. Uh-huh. Jo?
A hele, City má za mě jako dlouhodobě nejlepší prostě kádr a i v lize jim věřím víc a tak, ale ty vole, nevím, prostě, ale hele, ono už to může být jenom taká blbá kletba, která jako nic neznamená a možná si z toho jenom, vole, já nebo takhle děláme jakoby prdel, že prostě víš, že Guardiola přijde ve finále a dá Rodriho do útoku a Mareza na levýho beka a takhle. A takže... No, vlastně ani nevím, hele, úplně v pohodě to můžou vyhrát, jakože jsou velký favorit, dostali se zase daleko, ale já bych se zase klidně s někým sadil, že to nevyhrajou. Můžeš se klidně sadit s Liamom? Ne, rozhodně ne. Marek, ako ty vnímaš zatiaľ sezónu Realu Madrid? Tam už je prakticky asi o titule rozhodnuté, to už môžem tak asi verejne vyhlásiť. Semifinále Ligy majstrov, prešli ste, ako si už povedal, cez fakt náročných súperov, čiže to PSG, Chelsea, teraz vás čaká City. Ako to zatiaľ hodnotíš? No, keď sa vrátim na začiatok sezóny do augusta, vlastne tam bolo hlavné sklamanie Kylian Mbappé, že neprišiel. A dá sa povedať, že ťažko povedať, aké som mal predtým očakávania pred tou sezónou, ale určite som ich nemal také, ako sme to dotiahli teraz. Hej, čiže obrovské sklamanie z toho Kyliana, vlastne my sme z tých top tímov európskych asi najslabším tímom na tom prestupovom poli, čiže my sme neposilovali proste nejaké 3 roky, keď naposledy prišiel Eden Hazard. A preto som nemal tie očakávania až také veľké. No ale som rád, že sa to vyvíja tak, ako sa to vyvíja. Proste 5 kôl pred koncom máme 15 bodový náskok, dobre, ešte Barcelona má zápas k dobru, ale dá sa povedať, že bez nejakých väčších problémov sa počas tej sezóny zakopli sme s menšími tímami, hej. Čiže ja som naozaj veľmi spokojný, čo sa týka La Ligy. Strieľa to Karimovi Benzemovi, perfektná spolupráca s Viniciusom, čarovný Luka Modrič a samozrejme v Lige majstrov, no čo viac si priať, sme v semifinále proti City a tiež dá sa povedať, že skupina bola OK. No a hlavne to playoff, proste tá vyraďovačka v zmysle Parížu, Chelsea, zrazu sme semifinále, takže nemôžem nič povedať. Sezóna bude asi úspešná, bez ohľadu na úspech, neúspech Ligy majstrov. Tak, tak. Asi, ako myslím, že tú La Ligu máme už vo vrecku a v Lige majstrov, toto je už, dá sa povedať, že tak nad moje očakávania, ale samozrejme Real Madrid je ambiciózny klub, takisto ja som ambiciózny fanúšik a chcem ju vyhrať. Ja len dodám, že z tých nejakých ďalších tímov neposiloval dlhodobo aj Liverpool, ale tak vieme, že zase oni nie sú európske top mužstvo. Marťas, ako ty hodnotíš túto sezónu? My ste nedávno mali podcast, vieme, že ste v hre stále o 4 trofeje nejakou náhodou, ale ako zatiaľ vnímaš túto sezónu? Dobře, chceš to vést ten podcast takhle, tak můžeme. Vnímám samozřejmě velmi, velmi pozitivně. Možná je to i v kontextu s tou minulou sezónou, kdy se nám nedařilo vlastně do konce sezóny jsme bojovali vlastně o umístění v Lize mistrů, kdy jsme nakonec teda skončili třetí, což jako jsem tehdy fakt jako hodně slavil, že se to podařilo. Líbí se mi naše hra, jak hrajeme. Přišla i velmi nečekaná posila na Liverpool, to se řeklo tady správně, takže s tou jsem taky nadšenej. AFCON jsme překonali jako nad očekávání, čekal jsem, že to bude vlastně bolest tady tyhle ty sezóny. Jak tady Liam vlastně zmiňoval to, že City mělo náskok těch 8 bodů, ono to tehdy tak bylo, ale já vím, že to hodně zkreslovalo to, že my jsme vlastně neměli odehrané nějaký 2 zápasy tehdy. A celkově mě tenhle rok i ten boj o tu top 4 mě přijde takový, že jak prostě někdo nemá odehrané zápasy, tak se v tom člověk vůbec ani nevyzná, kdo teda je největší favorit na tu top 4. A takhle vlastně z ničeho nic, my jsme se na to City, oni jsme jednou ztratili a my jsme se na ně vlastně takhle dotáhli. Takže celkově ten výkon během celé sezóny vnímám velmi dobře, takže to není, že bychom začali hrát až teď. A jediný, co mě mrzí a co je taková kaňka na této sezóně, co mě jako kdyby štve, je, že my jsme vlastně v lize, a možná toho budeme litovat, nedokázali porazit vlastně žádného favorita nebo žádný ten top tým. Se City jsme 2x remizovali, s Chelsea jsme taky remizovali, i s Tottenham jsme remizovali. A že jsme nedokázali přetlačit třeba ten zápas, vzpomenu proti Chelsea, kdy hráli po těm 10, to jsme prostě měli vyhrát. A tyhle 2 body třeba,
nám teďka můžou chybět. Takže tohle beru jako takovou menší kaňku na tom výkonu, pak je to i samozřejmě zase super výkony proti United, jak dopadl ten poslední zápas, tuším 4-0 to bylo, prostě převálcování vlastně na našich rivalů. Takže i když vlastně nevyhrajeme teďka už žádnou jinou trofej, tak samozřejmě budu hodně naštvaný, ale s nějakým prostě odskokem časovým tuhle sezónu budu jako hodnotit samozřejmě pozitivně, ale já věřím tomu, že ještě jedna trofej tam nějaká cinkne a bude to super sezóna. Mm-hmm. Luky, spomedzi tých týmov City, Real, Liverpool, kto ťa tak najviac prekvapil s tým, aké podáva výkony, alebo najviac teda sklamal? Jednoznačne Real, pozitívne teda. Mm-hmm. Jakože od City som očakával, že budou takhle jakože vysoko. Od Liverpoolu ne tolik, ale od Realu som jako, ne že neočekával vůbec nic, ale jako víš, že nepřišlo žádný posílení, ten kádr už je spolu dlouho a vlastně úplným zázrakem jako vyletěl Vinicius, že jo, takže asi, nebo takhle, určitě Real největší překvapení a bylo to i potom, že vlastně Varane, Ramos odešli, že jo, tak tam byly velký očekávání, co bude s tou obranou, přišel jenom jeden hráč, Alaba. Takže určitě Real a to jako velmi pozitivně. Herně to není žádný zázrak, jako koukat na Real není úplně nějaká hitparáda. Když se, jakože ty zápasy prostě, neviděl jsem samozřejmě všechny zápasy Realu, viděl jsem jenom pár, ale co jsem viděl, tak oproti třeba zápasům Liverpoolu a City, tak to není tak atraktivní, ale sbírají výsledky, titul mít budou a jsou velký favoriti i tady v té lize mistrů. Možná jste při nějakém takovém hodnotení tých iných tímov. Liam, ty keď sa pozrieš na sezónu Liverpoolu, Realu Madrid, po prípade možno aj Villarreal, tam asi nemáme takéto úprimné vedomosti, pretože Villarreal nepatrí k tomu, čo by sme sledovali si častejšie. Ako vnímaš tieto týmy? Hele, já jsem už v létě říkal, že od Liverpoolu čekám velký věci, jo. Dokonce i víc než jako od Chelsea nebo od United, jo. Já jsem se toho Liverpoolu už od léta strašně bál, protože oni sice nějak extra neposilovali, mám pocit, ale mám pocit, že tam přišel jenom ten Konaté, mám pocit v to léto. Mm-hmm. Jo, ale vzhledem k tomu, že oni měli tu minulou sezónu fakt hodně poznamenanou skrz ty klíčový zranění, jo, že tam chyběl Van Dijk na celou sezónu, jo, Matip byl pořád zraněný, Gomez byl pořád zraněný, jo, Alissonovi se nedařilo, jo, pak tam museli hrávat na stoperovi Hendersona s Fabíněm, jo, a takže opravdu to měli hodně poznamenaný skrz zranění a já jsem věděl, že pokud ten tým dokáže zůstat zdravej, tak oni budou nebezpeční a měl jsem z nich jako brutální strach a to se potvrzuje, jo, protože z ničeho nic ty lidi jsou zdraví, dokonce jsou zdraví hráči, od kterých bych to nikdy nečekal, jako je třeba Matip právě, který byl vždycky jako zraněný jako minimálně na několik měsíců a teď se mu daří neuvěřitelně. Osobně ho třeba i vnímám jako lepšího stopera než Van Dijka v letošní sezóně. Mi se ten Matip fakt jako hodně líbí. Sice proti nám jako vytvořil dvě hrubky, ale jinak se mi Matip líbí a celkově ten Liverpool jede jak blázen a víš co, i když ten titul nevyhrajeme, tak tomu Liverpoolu to nikdo nemůže vyčítat, jo, protože jako ty opravdu jedou neuvěřitelně a je mi jich i líto, protože mám pocit, že jste to někde taky řešili, že tady ten Liverpool, že to je strašný smolařský tým, jo, že vlastně oni mají jednu z nejlepších generací a jeden z nejlepších týmů, co kdy možná měli. A vlastně nedokázali to úplně pořádně proměnit v té Premier League, jo, což je jako hrozná škoda, jo. Oni to mají v DNA. Zase... Víš co? Anglická Neapol. Najprv bol Manchester United, tam sa na nás snažili dotiahnuť 20 rokov, nikdy na nás nemali. Teraz druhý Manchester, príde ešte aj tretie, ten bude lepší ako oni. Ale víš co, jako pokud jim to zase uteče o jeden bod, tak to asi bude docela na prášky, no, jako to asi to nebude. To bych asi zkontroloval, jestli nebudou někde ty vole kolem prodávat nějaký lana na oběšení, protože jako myslím, že hodně fanoušků Liverpoolu to asi nerozdejchá, pokud jim to uteče zase o bod, jako ten titul, no, ale jako ten tým je úžasný, já bych si hrozně přál, jako aby se ten titul dával jako oběma týmům, protože ty oba týmy si to zaslouží a pokud to vyhraje Liverpool, tak jako budu zklamaný, ale jako zaslouží si to, jsou fakt jako úžasný a fakt, i já, jako ač nejsem jejich fanoušek, tak se na ně strašně rád dívám. Jo, takže rozhodně velký respekt Liverpoolu. A to se týká Realu Madrid, určitě jich teda sleduješ minimálně teda v té Lige majstrov. Jako co se týče Realu, tak jako tam
Jako jediný, o čem jako tak nějak vím, že to tam tahá v ofenzívě především Vinicius Benzemou, jo, že jako Real se pasoval do takový role jako one man club, jo, že to tam jako, že dokud, když hraje Benzema, tak se daří, když nehraje Benzema, tak se nedaří, jo. A to samozřejmě jako je taky přehnaný, jo, protože tam mají samozřejmě i tu zálohu Casemiro, Kroos, Modrič, která je tady s námi už asi 20 let a pořád hraje skvěle. Jo, Courtois, který je skvělý, Militao hraje skvěle, jak jsem tak koukal, takže jako on ten tým vypadá, že jako je jenom Benzema, jo, a že jako nikdo jiný tam není, ale jako když se na to potom podíváš jak na ty jejich výkony, tak jako oni mají jako fakt hodně dobrý tým, jo. Sice možná nemají na papíře tak kvalitní tým jako City nebo Liverpool, ale oni mají kvalitní tým, jo. A jak jste tady zmiňovali to, že to jenom to, že to je Real Madrid, tak z nich jako dělá jako největší favority, tak on je to jako fakt. Jo, oni mají prostě tým vítězů, mají tam několik hráčů, který tu ligu mistrů vyhráli několikrát, jo, dokážou v těch nejdůležitějších momentech ty zápasy uválčit a to je možná ten největší rozdíl mezi náma, protože City tady to nemá prostě, jo, City jako největší problém jako City, kromě Pepa Guardioli v lize mistrů, je to, že prostě nemají takovou tu mentalitu toho týmu, který dokáže tu ligu mistrů vyhrát, i když třeba se jim nedaří, tak to dokážou nějak urvat, jo, City tady to nemá. Jo, tím i když se daří, tak to nevyhrajou, jo, takže je to smutný, ale je to pravda. Takže jako samozřejmě z Realu mám taky respekt, jo, jako jako člověk, který řekne, že nemá respekt z Realu Madrid, tak je blázen. Jako no, jasné, to je, jako, těm i když se nedaří, tak jako z nich jde jako respekt neuvěřitelný, jo, takže to... Alebo hrajou proti Kariusovi, to už je taky dělá. Nebo tak, no. Marek, pojď. Ne, jenom říkám, že sezóny obou týmů super, jako jenom jako velký respekt oběma. Marek, nevím, jak ty jsi sice fanoušek Premier League, ale jako vnímáš ty sezóny Manchester City, Liverpoolu, možno tu ich tu rivalitu a možno aj Villarreal, ty asi sleduješ častejšie jako my, alebo aspoň pozeráš ty zápasy proti Villarrealu, tak možno aj čo od Villarrealu očakávaš? Začnem teda tými klubmi z Premier League. Áno, nesledujem Premier League úplne do hĺbky, dajme tomu ako La Ligu, ale vnímam týchto súperov ako vyrovnaných, ja som to už aj spomínal, hej, že či City, či Liverpool, proste tam je to super bitka podľa mňa do posledného kola. Možno Maliem teraz nebude mať rád, ale ja to skôr doprajem tomu Liverpoolu, lebo nemám rád tieto štátne kluby typu Paríž, City a tak ďalej. Aj keď sme dostali Paríž v 8 finále, ja som oslavoval, lebo proste karma im to musela oplatiť toho Mbappého a tak sa aj stalo. Takže aby som sa vrátil k týmto dvom týmom, sú to veľmi vyrovnané týmy, aspoň v mojom ponímaní. A fanúšikovsky tak skôr mám teda náklonnosť k Liverpoolu. Ale to City je brutálne silné proste. Ja som zvedavý, že kľúčový bude aj tento zápas vonku, aj keď mne to teraz v poslednej dobe pripadá, že my skôr uhráme vonku ten zápas ako doma. Doma je to už o tej mágii Santiago Bernabeu a všetkých tých fanúšikov, ktorí tam sú. Každopádne, ako som spomenul, idem do toho s veľkým rešpektom a bude to podľa mňa dobrý dvojzápas. Na to sa podľa mňa určite môžeme tešiť. Čo sa týka Villarrealu zo španielskej ligy, veľmi ťažký súper, nepredvídateľný, s dobrým trénerom, takže tiež chlapci z Liverpoolu, mne sa páčilo, ako Martin povedal, že nechcú to nejakým spôsobom podceniť a tak to aj, lebo je to veľmi nepríjemný súper, však ukázali to aj s Bayernom v 88. minúte, či kedy dali ten víťazný gól. Akože nie je to z hľadiska týchto troch klubov, alebo týchto zo štyroch semifinalistov nie je to klub, ktorý by bol možno tak najviac pasovaný za finalistu, alebo teda za víťaza Ligy majstrov, ale je to presne o tom, že je to malý klub, je to 50-tisícové mestečko a netreba ho podceniť, lebo potom ako náhle dojde k tomu podceneniu, tak tí chlapci sa ukážu, lebo to je tiež proste, oni nemajú čo stratiť, absolútne nemajú čo stratiť. Naopak, na Liverpool je obrovský tlak, a toto môže zahrať takú kľúčovú rolu, ale akože osobne favorizujem na postup do finále Liverpoolu. Tak to je aj asi teda, jednoznačné, no. Aj teda, ak postupíme my, tak sa chystám aj na finále, radšej by som si pozrel zápas s tým Liverpoolom. Aj keď zase, ak sa vrátim ešte k semifinále, tak prial som si, lebo však reálne to mohlo vyzerať tak, že tri španielské kluby by boli vo semifinále. To som si veľmi prial, hej, aj keď nie som fanúšikom Atletika ani Villarrealu. Sú to, dá sa povedať, že rivali z La Ligy, ale takéto srdiečko španielské, hej, že tri
kluby vlastne v semifinále. A obzvlášť teraz, keď tá Premier League proste skrýva tú La Ligu, to úprimne poviem, hej, že jednoducho či už kvalitou zápasov, marketing, vysielacie práva, všetko toto ostatné, aj tie plné štadióny, tak La Liga sa momentálne nechytá na tú Premier League a preto som si tak želal, že možno toto by tak mohlo napomôcť, že tri kluby, keby boli v semifinále zo Španielska, by to bolo úplne geniálne, že trošku by sme ako keby schladili tých anglických fans a trošku by sme ich tak pristrihli ten kohútik, takže ale každopádne aj toto je už úspech, že dva anglické a dva španielské kluby si to rozdajú, to je veľmi pekné ináč. Nás neschladíte aj tak, my si máme už svoju NHL-ku a tieto podradné ďalšie súťaže, to ma veľmi nezaujíma. Marťa, ty si určite na mňa pripravil nejaké vtipečky, takže môžeš začať nimi a potom môžeš povedať, ako vlastne vnímaš Real Madrid a Liverpool, vlastne City si už rozprával, tak hlavne teda ten Real Madrid. Trochu dám tady tomuhle podcastu úrovně, nebudu to vracet, ale já musím říct teda, že máte velmi dobrou náladu na to, že jste vytekli teďka proti Arsenálu, že jo, kterýmu se furt smějete, 3-1 konkrétně, ale... My jsme šťastní lidi. Jo. Oni už myslí na další sezonu, víš, to už... Nová éra. Pohodili za hlavu. Oni mají hledně revoluci, víš co, tak už se připravují na revoluci. Jo, klasická věta fanouška United. Nebudem tady koukat do minulosti, zápas skončil před 10 minutama. Ne, k tvojí otázce. Jenom rychle zmíním to City a ač nerad přiznávám, tak je to pravda, na to, jaký máme prostě dobrý tým, tak třeba tu ligu jsme vyhráli jenom jednou, ale znovu tady musím zopakovat, nebo říkal jsem to vlastně na tom našem podcastu tehdy, že prostě City považuji za nejlepší tým aktuálně, když neberu aktuální formu, ale tak celkově nejlepší tým poslední třeba tři roky určitě. Protože mají obrovský finanční zázemí, ale i super prostě vedení, super jeho kouče a tohle je prostě smrtící koktejl, že abyste prostě v té lize, v té dlouhodobé soutěži to si ty předstihli, tak musí být úplně dokonalý. A nebo oni musí mít prostě úplně prostě špatný, nevím, čtvrt rok, což se prostě nestává, takže musí být úplně dokonalý. Takže takhle to prostě je, takhle jsou karty rozdaný. Já si myslím, že vyhrát Premier League bude těžší a těžší, máme tady i jiný týmy, United teda už nemusíme počítat, ale máme zase třeba tady Newcastle, který může taky pak zamíchat kartama, takže vyhrát Premier League bude těžší a těžší. Mm-hmm. Co se týče Realu, Real La Ligu moc teda nesleduju, celkově mně přijde, že teda ta La Liga trošičku spadla, protože kdybys mě před 4 rokama řekl, že přijede 30 tisíc fanoušků z Frankfurtu na Camp Nou a ještě prostě ten Frankfurt vyhraje a ještě to bude. Ale toto nespomínaj, toto je velká obrovská hamba a blamáš, chlapci, to ježiš, já jsem byl nedávno těž hostem v jednom podcaste a toto jsme akurát riešili. Za toto se nepriznávám a títo naši katalánski kamoši, to je otraz, čo urobili. Viac ako klub. Hnus. Je to extrém. Ale celkově musím říct, že Realu docela taky věřím v té lize mistrů, nebo věřím. Určitě jim dávám šance proti City, protože je tam faktor Benzema, který prostě ukázal, že dokáže prostě rozhodovat zápasy s velkýma týmama sám vlastně. A určitě, koho bych chtěl zmínit, tak hodně se mě líbí ten Vinicius, ten se mě fakt strašně líbí. A viděl jsem ho vlastně v tom prvním zápase proti Chelsea a strašně se mě líbilo, jak tam prostě tu obranu trhal a individuálně se mě strašně líbí tady tenhle ten kluk. A určitě bych nezapomněl na Ancelottiho, je to můj oblíbený trenér a myslím si, že je i velmi zkušený turnajový trenér, takže určitě jim dávám velký šance. Mm-hmm. Co se týče Villarrealu, moc nesleduju, tady vidím jenom faktor Emeryho a proto rozhodně bych tady tento tým nepocenil. My s tím zkušenosti máme ze Sevillou ve finále Evropské ligy, kdy nám prostě to finále vzal během druhého poločasu. Sice jsme neměli tak dobrý tým, nebyli jsme takový favoriti, jak jsme třeba teďka papírově, ale ten zápas už jsem považoval za rozhodnutý a stejně nám ho vzal, takže asi tak. Luky, možno k tomu Villarrealu aspoň něco, že viděli jsme už asi i v minulosti, že prostě jednoducho ty nejlepší týmy někdy vo finále chýbali a byly tam právě nějaké menší týmy, alebo týmy, o kterých by se to asi ani nečakalo, hej, které na ten úspěch už potom nedokázali nějak nadviazať. Myslím, že Villarreal má reálně šancu v dvojzápase porazit Liverpool?
No, tak 2% asi. Ale je, je tam šance. Jakože reálně by mě jako... Takhle, kdyby to byl jeden zápas, tak je to něco úplně jiného. Mm-hmm. A tam bych si to představit... No, zápas, ale nemůžeš srovnávat současný Bayern se současným Liverpoolem. Jakože v letošní sezóně prostě Bayern nemá formu, tam... I v Bundesli se tam vytekli s někým, jakože prohráli snad o 4 góly nebo Gladbach, 3 nebo něco takového. Gladbach 5-0 v poháry, to bylo určitě. No, no, a těch zápasů bylo víc, tam bylo i něco v lize, že oni tekli i s tím, s kým to tekli, kdo tam měli ty Rakušany, Salzburg. Mm-hmm. Tak oni tekli i s nima předtím a tam nakonec to jako otočili v odvetě, víš, takže Bayern letos prostě nebyl dobrý. Takže... Takže nejde úplně srovnávat podle mě Bayern s Liverpoolem, že Liverpool je fakt jako jinde. A... Ale furt ta šance tam je, jenom v tom dvojzápase je hodně, hodně malá. A podle mě jako největší šance Villarrealu je prostě jet totální beton a doufat, že to dotáhnou na penalty. No. Možno faktor Emery nějak... Dáváš tomu nějaké šance prostě? Jo, hele, on je pohárovej kouč, Emery je pohárovej kouč, jako v Premier League si to jméno trošku pokazil v Arsenálu, ale je to prostě pohárovej trenér, který ty úspěchy má, má je se Sevillou, má je i s Villarrealem, že jo, takže primárně teda v evropské lize, ale proč to nepřenést i do Ligy mistrů a jako jestli někomu, kdybych si měl vybrat jednoho, komu bych to jako nejvíc přál, tak jednoznačně jako Villarrealu, byl by to krásný příběh a myslím si, že asi každý, kdo nefandí City, Liverpoolu nebo Realu, tak to bude přát Villarrealu. To asi se zhodneme tak... s chlapcami tu, asi, že keby si mali vybrat jedného okrem svého týmu, tak asi by podali Villarreal, či? Asi ano, kvůli tomu Španělsku já určitě by som se vyklonil k tomu. Liam, ty? Jo, asi jo, no, jako nejsem úplně fanoušek toho betonářského španělského stylu, který momentálně jako prezentujou, ale tak jako jak říkal Práža, byla by to taková hezká pohádka, že jo, takže proč ne, konec konců. Já teda musím říct, že abych to, kdybychom se mě nedostali do finále, tak já bych to asi přál více Reálu, a to za tu cestu, kterou si prošel za to podceňování. Aha. A vlastně by porazil třetího favorita, kdyby porazil jako Manchester City, takže bych to možná víc přál i tomu Reálu. Možná i fanouškové Arsenalu by to více přijali, nie Villarrealu s Emerym, ale to už nechám na nich. Poďme už na tie samotné zápasy. Začneme teda s zápasom Manchester City Real Madrid. Môžeme sa to pozrieť celkovo v tom dvojzápase. Liam, ako vidíš šance Manchesteru City? Prekvapí opäť Guardiola, čo od toho očakávaš? No to je práve to nejhorší, víš co, pretože ty šance sú strašne skreslené podľa toho, s čím přijde Guardiola. Protože my nebo takhle, já už i jako předem očekávám nějakou jako takovou tu typickou Guardiolovinu, protože on vlastně musí letos, jo, jelikož víš co, bude nám chybět Cancelo, který je pro nás jako extrémně klíčový. Do toho nám možná bude chybět Walker, takže v tu chvíli jsme absolutně bez krajních backů jako KDB je zpět. KDB se sice vrátil teď jako na ten zápas s tím, nevím, jestli jsme to teď hráli naposled už s Brightonem. Se jako vrátil, takže vypadá to, že by mohl být v pohodě, ale otázka jako asi jako bude hrát, jo, ale jako seš tam prostě bez krajních backů, Diaz se vrátil nedávno, že jo, takže ten je 2 měsíce bez herní praxe. Jo, teď se zase zranil Stones a Kem jako během toho zápasu s Brightonem, jo, si něco natáhli zase, takže jako já očekávám, že tam bude trošku jako nějak improvizovat, protože nejde do toho zápasu úplně asi s tím 100% tím, s čím by do toho chtěl jít. Ale jako na papíře jsme jako asi favorit jako pro hodně lidí, já to tak beru. Ale na druhou stranu, já mám fakt hrozný strach z toho Reálu. Jo, já z toho Reálu mám fakt hrozný strach, protože jak už tady bylo zmíněno, je tam Benzema, je tam Vinicius, který je skvělej. Jo, Modrič teď hraje prostě jako v době, kdy vyhrál zlatý míč a hraje perfektně. Jo, takže jako oni se jako možná zdají, jako že jsou papírově slabší, ale jako když už dokázali projít přes tu nabitou Paříž, která OK nehrála úplně jako asi tak, jak by měla hrát v tu chvíli, jo. Prošli i přes Chelsea, jo, která jasně obhajovala titul v Lize mistrů, jo. Tak jako to už ti jako dává trošku takovej ten náznak toho, že tady s tady tím týmem asi nebude jako úplná sranda. Jo. Jediný v čem jako já vidím tu pozitivní stránku je to, že podle mě Real nemůže být až tak defenzivní, jako bylo Atletico.
Jo, mně je úplně jasný, že oni budou spíš defenzivní a City bude to dominantní a oni budou tvořit, oni budou hrát fotbal, zatímco jakoby Real bude spíš ten, který tam bude čekat na ty rychlý protiútoky, na vysunutí Viniciuse, jo, nebo nějaký dlouhý balon na Benzemu, který to udrží, jo, posune to někam, jo, nebo mu to dají na hlavu, něco prostě. Ale věřím, že nebudou tak urputně defenzivní, jako bylo Atletico, protože na to se za prvý nedalo dívat a za druhý to, jako to bylo fakt, jako, proti tomu se nedalo ani hrát. Jo, já jsem úplně litoval ty kluky, že proti něčemu takovému museli hrát, jo. Takže věřím, že i když bude Real asi trošku defenzivnější, tak nebude tak defenzivní jako Atletico, což by nám mohlo teoreticky pomoct. Jo, navíc jsem slyšel, že i Real má mít nějaký absence, nevím, co je na tom pravda. Jo, někde jsem slyšel, že jim má chybět možná Mendy, jo, možná Alaba nebo Casemiro by jim tam možná měl chybět, jo. Takže ani oni nebudou asi úplně 100% jakoby v té sestavě. A já bych řekl, že to je tak pade na pade, jako fakt si myslím, že jako nevidím, že my bychom jako byli nějaký jako jasný favorit, i když pro hodně lidí jsme, což se jako fakt divím. Já když jsem viděl nějaký diskuze, že nás všichni berou jako automatického favorita, jo, tak jsem si říkal, jako, že ty lidi jsou asi blázni nebo co, že nás berou jako nějakýho jasného favorita proti Reálu, jo. Ale zase si nemyslím, že by jako Reál byl jako nějaký, že by měl jako snadný jako postup přes nás, jo. Takže já si myslím, že to může fakt dopadnout jakkoliv a je to takový, bude to daleko víc vyrovnanější, no, než jako jak to má Liverpool momentálně, kde jako se fakt očekává, že oni postoupí, jo, a musí postoupit. Jo, tady to jako bude záležet, jak se to jak to ty týmy zvládnou vyrovnat se s nějakýma jako svýma absencema, s nějakýma svýma neduhama, který ty týmy mají. A jako bude to zajímavý, no, jako, ale vzhledem k tomu, jak jsme si nenačasovali formu a jak momentálně nám vypadli klíčoví hráči, tak jako opravdu z toho nemám dobrý pocity, jako, fakt se necítím úplně dobře, jako do toho zápasu s tím Reálem. Mm-hmm. Prvý zápas hrá je teda doma. Myslíš, že Real bude nejaký viac defenzívny a že potom to viac otvoria v tej odvete, alebo ako to vidíš ty v tom prvom zápase? Hele, já si myslím, že oni určite ako, víš co, v City se vždycky říká, že s nima nejde hrát fotbal, jo, že jakmile hraješ ze City fotbal, tak prohraješ, jo, což taky není úplně pravda, jo, ale jako většina týmu se stáhne a spíš jakoby hraje na ty protiútoky, hraje takovej ten dynamičtější, rychlej fotbal, jo, snaží se využít ty chyby, které si ty udělá při tom držení balónu. A tak, takže já očekávám, že budou defenzivní a zvlášť jako když je trénuje ještě jako Ancelotti, který už v podstatě je v pozici takového jako opravdu pragmatického trenéra, který se to nebojí zatáhnout, jo, a nebojí se jako hrát jako defenzivně a na ty protiútoky, tak já si fakt myslím, že oni budou hrát defenzivně jak doma, tak i venku. Jo, možná samozřejmě oni to budou otevírat podle toho, jaký bude výsledek. Samozřejmě, pokud budou potřebovat vyhrát nebo dát góly, tak to musí otevřít, jako to je jasný. Jo, ale spíše vnímám, že budou fakt hrát o trošku, že budou daleko defenzivnější než City, ale zase to nebude tak nekoukatelný jako proti Atletiku, si myslím. Mhm. Jo, že budou hrát o něco víc fotbal snad, jako no, to doufám, že určitě ano. Mhm. Luky, ako ty vnímáš tento zápas City Real, možno nie iba ten prvý zápas, ale všeobecne tvoj zápas a možno čo od toho očakávaš, koho možno favorizuješ viacej. Jo. Tak určite City bude na míči, to je jasný a asi hodně souhlasím s tím, co říkal Liam, že Real bude určitě defenzivnější, to je jasný, ale nebude to jako Atletico, tak Atletico jsou tak úplný magoři, že jo, ty vůbec nechtějí hrát fotbal, ty si vybrali prostě špatný sport úplně, takže malý hrát tu Atletico. To je jako Atletico Madrid, to jako nikdo nehraje tak jak Atletico Madrid, to je jako, to oni jsou jako, jak Watford má svoji kategorii, tak Atletico Madrid by taky mělo mít svoji. No a co se týče toho zápasu, tak jako City je favorit a i za mě je jako dost jako jasný docela favorit. Velký favorit. Fíha. Ale, nebo takhle, kdybychom se bavili, že to je osmifinále, tak vůbec nepochybuju, že City půjde dál a jsem přesvědčený, že City jsou jasný favorit. Ale jak se blíží už ta finálová část, tak mě už vždycky, už se to ve mně tak jako přepíná a říkám si, Guardiola začne jančit a přijdou tam nějaký prostě nervozita a podobné věci a nedivil bych se, kdyby to prostě dopadlo tak, že nakonec půjde dál Real s tím, že to ale v žádném případě nebude jednoznačný. Bude to rozdílem jednoho gólu, podle mě. Uh-huh. Uh-huh. Já zase například nemám vůbec v hlavě teraz Guardiolu, ale já mám fakt v hlavě skôr ten Real Madrid. Že je to Real Madrid a že už je to semifinále. Ja viem, že minulého roku vypadli, hej, v semifinále, ale neviem, ja proste Real Madrid, Liga majstrov, to je pre mňa ich súťaž, ja to tak ako nejako vnímam.
Takže asi toľko k tomu. Marek, ako ty vidíš, možno všeobecne, že chlapci povedali, že viac defenzívne, než teda Real Madrid, bude to tak a ako vidíš vaše šance? Určite to bude taktický boj. Ja si nedovolím teraz povedať, že či bude Real ten defenzívnejší, alebo to City bude hrísť, bude útočiť, to je jasné, hej, ale my to podľa mňa neuzavráme do tej obrany. My potrebujeme v podstate ukázať hlavne v tom prvom zápase, keď budú tie absencie City, ako vlastne aj Liam spomínal, Cancelo bude pre nás kľúčový. To je tuším strana Vinícia, ak sa nemýlim. Není druhá. Druhá? Tak, ale každopádne tam Walker zase bude chýbať. Myslím si, že to bude takmer isté. Takže Vinny tam môže mať takú priechodnú cestu, hlavne na tie protiútoky. Hej, že minimálne, ak aj budeme hrať defenzívnejšie, však bude to taká podľa mňa taktická uťukávačka a potom sa to nejak vyvinie. Že buď sa to otvorí, alebo proste to bude taktická bitka až úplne do konca. Ale toto môže nahrať na stranu Realu. Na druhej strane, Mendy by mal nastúpiť, hej, na pozícii ľavého brancu, on už trénuje s loptou na trávniku, takže to je vždy dobré znamenie pred zápasom, alebo aspoň to, čo sa vždy sledujem správy, tak to je hneď dobré znamenie, takže Mendy na 90% hrať bude. Čo však neisté, Alaba, kľúčový hráč, včera vlastne na tréningu sa ani neobjavil, zostal doma, lebo sa zotavuje, má nejaké zranenie, takže nie, Alaba nie je vôbec istý. Uvidíme, toto bude kľúčové. Casemiro, daj Boha, aby nehral. Hej, poviem tak, ako je, lebo je mimo formy. Chlapec nehrá dobre. Vidíme to teraz v poslednom zápase, či to bolo so Sevillou. Sice tam sa veľmi Kamavinga neukázal, ale hneď, keď proste Casemiro nehrá, je to živšie v tom strede pola. Real má viac kyslíka v plúcach, viac nôh na ihrisku a jednoducho tá hra vyzerá úplne inak. Čiže mne, ako takto, Casemiro je top defenzívny stredopoliar, to vždy tvrdím, hej, je v top dvojke možno na svete, to určite, ale momentálne mimo formy. Takže toto by mohlo byť kľúčové, že ak by Casemiro nenastúpil, lebo Ancelotti by ho určite dal, tak by nám to v konečnom dôsledku mohlo celkom pomôcť. Hej. Otázne je, že ako to vyskladá Carlo, lebo ja sa trošku obávam jednej veci, aby to nebol taký faktor, ktorý bol z Chelsea. Ja rovno prejdem už aj do odvety, hej, čiže neviem, ako skončí ten prvý zápas, ale tam by práve Real mal zatlačiť na margo tých absencií, ktoré bude mať City. Ak tie absencie, ktoré bude mať Real mimo Alabu, tak OK, super, my to tam nahradíme tými mladíkmi, čo je v konečnom dôsledku dobré. V tej odvete možno tam už reálne bude hrať aj Walker, Cancelo určite, lebo Cancelo tuším len vykartovaný, len z toho nebude hrať v tom prvom zápase. Takže my musíme zatlačiť v tom vonkajšom zápase a doma to nejak pretrpieť, aj ako to bolo, dá sa povedať, aj z Chelsea. Ale prečo sme to doma museli pretrpieť? No preto, lebo Carlo Ancelotti dal tú istú taktiku, tú istú zostavu proste aj do odvety, ako keď sme hrali vonku z Chelsea. Proste Tuchel čo spravil? Tuchel to celé obmenil. Hej. Dal tam Loftusčíka, ktorý vypomáhal Rhysovi Jamesovi. Vinny ako útočil v tom prvom zápase, po tom krídle, tak v tej odvete sme nevedeli, že hrá. Hej, mimo tej kľúčovej prihrávky na gól. Hej. Ale celý zápas proste bol, dá sa povedať, že neviditeľný. Takisto, čo urobil? Azpilicuetu vymenil za Marcosa Alonza. A zrazu to tam fungovalo, hej, zrazu to tam išlo. My sme hrali úplne to isté, čo sme hrali v Londýne. A to bolo zlé, proste preto bolo zrazu 0-3. Potom tam prišiel ten faktor toho domáceho prostredia a dali sme po gole Rodriga na 1-3, ale tomuto sa chcem vyvarovať vlastne v City, že my to budeme musieť, budú to dva odlišné zápasy a dúfam, že Ancelotti teraz v tejto sezóne, za čo je kritizovaný, je, že nerotuje, nedáva tam tých mladíkov, strieda v 70. minúte, v 80. minúte, hej, čiže hráme to s tým CKM-kom v strede pola, to znamená Casemiro, Kroos, Modrič. Teraz sme videli zápas posledný s Osasunou, kde dal dokonca ešte aj Sebajosa do základnej zostavy. Bol tam Valverde, bol tam Kamavinga a ty kokos, to 8. tým v tabulke sme takže so zatvorenými očami porazili úplne bez problémov. Hej? Uh-huh. A toto ja očakávam, že pokiaľ ten Ancelotti zvolí dobrú taktiku, tak proste môžeme prejsť úplne v pohode. Len hovorím, že nechcem, aby to dopadlo ako z Chelsea, že jednoducho tam sme my hrali to isté v Madride ako v Londýne. A
to využil ten Tuchel a tam sa ukázala aj tá genialita toho nemeckého trénera, že jednoducho oni nás v našom domácom prostredí boli jednoznačne lepším tímom. Hej, my sme už iba postúpili len preto, že sme Real Madrid, poviem to tak, hej. Ale jednoducho z tohto verím, že si zoberie ponaučenie aj Carlo a ja ho uznávam ako trénera samozrejme, však má niekoľko úspechov a v niekoľkých krajinách dokonca. Takže v tomto je fajn, ale hovorím, že mne by tak padlo vhod, ja nikomu neprajem ani zranenie, ani to, aby nehral a jednoducho ja by som nechcel, aby ten Casemiro nastúpil v tom zápase v Manchestri. Mm. Hej, čiže to môže byť tiež také kľúčové. No. Ja len Kamavinga napríklad ešte dodám, že teraz v zápase s Osasunou dostal žltú kartu v 5. minúte a on dokonca zápasu na pozícii defenzívneho stredopolia rád to dokázal uhrať s prehľadom, hej, že úplne super, on tam proste behal, dal asistenciu na gól druhý, hej, čiže veľmi sa mi páči, ako hrá, to má stále, ja neviem, okolo 20 rokov alebo 19, neviem, či nie dokonca, takže neviem, no to je také kľúčové, aby to Carlo zase v odzovkách neposral s tou taktikou, lebo nemôžeme hrať v dvoch zápasoch úplne to isté. Sú to dva rozdielne zápasy, dve rôzne situácie a tohto sa ja trošku obávam, aby proste, neviem, ale dúfam, že dostal facku s tou Chelsea, že to dnes opakuje teda. Ja by som sa byť tebou akože neobával vonkajšieho zápasu na Etihade. Liam ide určite za pravdu, však tam fanúšky asi aj nebudú, však Liam. A jo, tak ako pár tam príde. Pár tam príde, hej. Jo, z okolních hospod tam niekoho naženeme a pohoda. Dobre, no napríklad v Londýne som bol aj ja osobne a tam sme si urobili mi domácu kulisu. Nám fanúšikovia počas zápasu písali, že nás počuť, že Chelsea fanúšikov ani nie. Nás Madridistov tam bolo asi zhruba 2000 v tom EV sektore a proste sme si tam urobili domáce prostredie. A teraz usudzujem, že v tom City však idú tam aj naši ľudia a nedostali sme až taký počet lístkov, ako sme žiadali. Čiže to bude zase tam peklo. Proste tí naši fans tam budú a bude ich počuť určite. Tak Guardiola už chodí po Manchestri a rozdáva lístky, klope na dvere každému. Luky, niečo si chcel povedať? Jo, chtěl jsem se zeptat. Asi jako primárně to je na Liama, ale můžete zkusit odpovědět všichni. Vyskočila mi tady statistika, že nejvíc odehraných zápasů v Premier League za City pod Guardiolou. První je jako i Ederson, jo, a tak, ale zkuste tři hráče jakoby, který mají nejvíc odehraných zápasů za City, jenom čistě v Premier League a čistě pod Guardiolou. Klidně začni, Vilko. Fú, to jsem mi nadal. Volker? No. Je čtvrtý. Takže ne. Ty píčo, hej. A vlastně já ti na to nesmím odpovídat, protože oni pak ostatní, sorry, no tak okay. Nevadí. Tak ostatní mají výhodu, že tam nebude Volker. Takže Volker tam nebude, no. Volker tam. Dobře, tak zkusím Kevina, Fernandíňa a Kevin Fernandíňo, neviem, odkedy tam je Sterling. Sterling? Neviem. OK. Marťas? Já nechci, by to znělo trapně, ale napadl mě teda taky Volker hnedka jako první, když to tam není. Jo. Určitě bych dal Kevina, určitě bych dal... Za jak dlouho ty říkal, že to je? No pod Guardiolou, já nevím, to je... Jo, pod Guardiolou celkově. Jo, obecně. No, tak bych dal určitě Sterlinga a i Fernandinho. Takže to stejný. Jo, Liame? To je hrozně těžký, já nevím, jako mě se tam hrozně plete to jenom v Premier League a celkově, no, takže já jako... Uh-huh. Za mě Sterling rozhodně, Kevin rozhodně... No a kdo tam byl dál, no? Já nevím, tyjo, já tam mám tři jména a nevím, který z nich by to mohl být, jo. A jaký tři? Ale mám tam Fernandinha, Gundogana a Bernarda, ale nevím, který z nich by to mohl být. Okay. A dám Gunda. Okay. A Marku, chceš zkusit i ty? Veš čo, zkusím, ale to bude čistý taký nástrel, že poď. Já by som dal De Bruyne, čiže Kevina, dal by som tam Bernarda, aha. Silvu. Aha. A koho ešte? Neviem. Tí ostatní sú tam takí dosť čerství. Neviem, túto dvojku by som tam dal. Volker istotka za mňa. Vážne? Hele, tak já vám přečtu počet odehraných, jakože, nebo takhle. Je to trojka, kterou říkal Martin a Vilko. Je to Sterling, De Bruyne, Fernandinho. S tím, že čtvrtý Volker, pátý Bernardo a
šestej furt David Silva, který už tam teda jako není, no. Mm-hmm. Takže to je jenom taká zajímavá, jsem mi to vyskočil tady na Digip nebo na Premier Sportu, protože mám tady akorát, začíná zápas City Watford, takže jsem to tady měl zaplý, jsem to rychle vyfotil a takže taká kvízovka. Kvízovka v středě podcastu, oceňujeme, že jsi se takto angažoval. Jo, takový jsem já. Marťas, my jsme tu už rozprávali, asi tak naznačili jsme, čo můžeme očekávat od toho Villarealu. Asi bude souhlasit, ale možno ako sa na to pozeraš ty z pohľadu Liverpoolu, či vám to bude fungovať proti tej brutálnej defenzíve a čo od tých zápasov očakávaš? Myslíš, že je tam šanca, že to Liverpool už v prvom zápase rozhodne, alebo očakávaš dva náročné zápasy? No, ja doufám, že vám to bude fungovať. Zatiaľ to tuto sezónu funguje do tých uzamčených obran. Zmínil bych třeba i zápas s Atletikem v skupine, kde sme s nimi celkem neměli problém. Ale já si dokážu představit jediný scénář, kde, no, ne možná jediný, ale jeden takový hlavní scénář, kdyby nám to mohli trošku vyjádal trošku zavařit. A že by byl podobný průběh jak proti Bayernu. Jo, že oni vlastně, kdyby nám dali třeba nějaký první gol v tom prvním zápase a pak to zavřeli, tak nemusí se nám dařit. Jo? Tam šlo vidět, že prostě Bayernu se nedařilo vlastně to vyrovnat, otvírat tu obranu, může se to tady i nám, může tam být nějaká nervozita. Já bych se vyjádal, bál, kdyby to byl jeden zápas. Neočekávám a doufám, že se nemýlím, že když budou dva zápasy, takže bychom dva zápasy jako nezahráli ten náš standard, který hrajeme teďka. Takže by to mělo by to zafungovat. Takže určitě, co bych doporučoval, my vlastně první zápas hrajeme doma, tak a doma na ně vlítnout, dát jim ideálně 3-4 góly, a což dokážeme, schopnostně to tenhle ten rok máme, ideálně žádnej nedostat. A pak samozřejmě ten druhý zápas, a to Liverpool taky několikrát ukázal tuhle tu sezónu, že, a je to možná tím ne, že to soupeře pak podcení nebo tak, ale je to spíš možná, že i šetří si na ty další soutěže. Takže mně přijde, že pak vždycky třeba, když máme ten náskok, tak trošku vypneme a dostaneme pak nějaký kontaktní gól. Můžeme tady změnit zápas proti City a i třeba proti té Benfice ten druhý zápas, když jsme se ještě prostě chvíli strachoval o výsledek, jo. Mm. A může tam dostat nějaká ta nervozita, jsme v pozici velkého favorita, všichni tady zmiňujeme, jak je to jasný, že postoupíme, všichni to vlastně, že jo, kurz na nás je kolik, 1-3, prostě jasná výhra, může se i dostat nějaká nervozita, ale já si myslím furt a doufám v to, že náš tým je už tak jako vyspělý a už máme za sebou ty trofé, ty úspěchy, i když jiný, tak tolik, kolik by třeba mohlo, že tohle se nám nestane. Takže pokud se tady bavíme o dvou zápasech, já věřím v jasnou výhru první zápas a ten druhý zápas, tam to bude nějaký výsledek 2-1, 1-0 pro nás. Mm-hmm. Luky, jasná výhra Liverpoolu v prvom zápase a následně možno aj trošku výhoda oproti City v lige? Vnímaš to aj ty tak nějak? Ale Liverpool... potenciálně je to možný, na druhou stranu bych se vůbec nedivil tomu, kdyby to prostě bylo o pár gólech, že by to nebyla žádná kanonáda a že prostě Liverpool sice vyhraje, ale Villarreal to bude hrát hodně, hodně defenzivně a pro Liverpool bude možná složitý se tam dostat. Že to nebude tak otevřený třeba jako s Benficou. Ale uvidíme, jakože, hele, podle toho, jak Emeryho všichni známe, tak to nebude žádný jako hurá fotbal. Takže oni to budou chtít hrát ze zatažený obrany, otázka, jak to Liverpoolu půjde právě do té zatažené obrany, City vede 1-0. Mm-hmm. Tak v lige jim to ale vychádza, nie? Protože proti Liverpoolu veľa týmov nehrá velmi otvorený fotbal a dokážu to jednoducho porážet. Jo. Jo. Hele, je to tak, no. Je to tak a na druhou stranu, víš co, Villarreal zase porazil fakt jako velký týmy, nebo silný týmy. Takže zároveň další věc je, že víš, že jaký tlak je v lize. Jasně, ty potřebuješ vyhrát každý zápas, jo? Ale když to řeknu blbě, tak když ztratíš s Newcastlem, tak sice bude to špatný, ale nebude to takový šok, jako když vypadneš v semifinále Ligy mistrů s Villarrealem. To je jako úplná ostuda, že jo. Takže tam právě možná to jedna věc, to defenzivní pojetí fotbalu, který by teoreticky Liverpoolu nemuselo sedět v kombinaci s tím tlakem, který na ně bude, protože ty nohy budou trochu svázaný. Uh-huh.
Poďme teraz taký na možno trošku váš iný pohľad, ale Liam, keď sa pozrieš na Real Madrid, tak ako vnímaš ty tie ich silné stránky, lebo čo je podľa teba tá ich silná stránka a možno aj nejaký hráč alebo situácia, ktorej sa nejako obávaš zo strany Realu Madrid? No tak samozřejmě jeden z největších faktorů je samozřejmě faktor Benzema, ten je letos jako jasnej, ten je jasnej, toho se obávám extrémně. Pak samozřejmě Vinicius, nevím jak je na tom teď, jestli hraje tak dobře, jako hrával v první polovině sezóny, protože vím, že tu první polovinu měl fakt hodně dobrou, nevím jestli i teď má tu formu, to zase tak nesleduje tak pravidelně. Produktivní tak určitě nie je. Ako bol vôbec. Teraz dáva skôr tak asistencie, ak by som sa mohol do toho zapojiť, že skôr teraz asistuje, dáva také kľúčové asistencie, ale mne to príde, že ako keby ho už možno tí obrancovia aj tak prečítali z tej prvej polky sezóny, alebo teda hovorím o tej La Lige čisto, ale nehráva zle, to nehovorím, ale nie sú to tie výkony ako vlastne v tej prvej polovici sezóny, takže áno, trošku je tam mierne taká stagnácia, no. No, ale zase jako individuálně je na tom skvělej a když bude hrát proti Zinčenkovi nebo proti Akému, tak jako se vší úctou k těm hráčům, ale jako asi individuálně ho moc stíhat nebudou, no, takže... Hele, bude hrát proti pravýmu bekovi. No, tak ale kdo může hrát pravýho beka teď, jo? Tak bude hrát třeba proti... Na Stones taky nemůže hrát, ale... Tak kdo bude hrát pravýho beka? Fernandinho, tak to je ještě lepší, tyjo. Sprinterský souboj Fernandinho-Vinicius, jako na to se podívám. To už tam rovnou můžete dát Rodriho, aby s ním sprintoval po křídle, tyjo, jako. Nevím, no. No a jako ty to vlastně očekáš potom tu obranu, keď vlastně v tom taky absenci, tak to bude potom no, špatně, loser. Špatně. Protože teraz vlastně uvědomil, že oba já nemůžu hrát. No, nemůžou právě, no, protože levá obrana, tak tam asi bude hrát jako Zinčenko, bohužel, což jako Zinčenko není zas tak špatný, ale proti rychlýmu a technickému křídelníkovi je špatný, jo. Já když si vzpomenu, jak ho vždycky motá Salah, třeba když proti němu hraje, třeba... No, teraz tam bude Asensio, to je v pohodě. Tam bude Valverde, kámo. Albo Rodriga, Valverde, áno. No, ale to je pořád moc dobrý, jako možná na Zinčenka. Jako se ale... si mu uteče Valverde, tak nevím. Ale jako fakt, rychle, jako Zinčenko směrem dopředu skvělej back, protože je to ofenzivní záložník, jo. Takže směrem dopředu s míčem na noze skvělý. Ale jakmile má bránit, tak já z něho mám kopřivku normálně. A když ho vidím, tyjo, to je strašný, jo. Teď vidím, že dával asistenci, takže dobrý. Ale jako po té defenzivní stránce se ho extrémně bojím, jo. Pak tam máš stoperskou dvojici, jo, podle toho, co jako se tak nějak jako proslýchá, tak Stones je out, protože si něco natáhnul. Diaz, ok, ten se teď vrátil, ale 2 měsíce nehrál v kuse, takže tu vytíženost nemá. Takže jediný, kdo tam je nějaký stabilní, tak je Laporte, jo. A ten nepředvádí zase tak úžasný výkon, jo, jako je dobrý, ale není to nic, není to Diaz prostě v primeové, jo. No takže ještě. Jako máš tam nerozehranýho Diaze, Zinčenka, jako OK, stabilního Laporteho, ale žádná extra třída jako v současné chvíli, nemá tu formu, jakou měl před tím zraněním kolena, který prodělal dřív. Ale kdo na pravýho beka? Není Walker, není Stones, který tam hrával proti tomu Sportingu, takže my jako reálně nemáme ani toho pravýho beka, takže buď tam jako hodit nějakýho mladýho kluka, což jako hodně tomu štěstí nevíme. Jako proti Vinusiosovi, anebo nevím, koho tam jako chce dát, takže jako já mám extrémní strach právě z té defenzívy, protože ono se to jako nezdá, ale my ty absence máme fakt jako, ne že jich máme hodně, ale máme klíčový absence, v tom je ten problém, jo, že kdyby nám chyběli hráči z lavičky, tak to nikoho neštve, ale vzhledem k tomu, když ti vypadne Walker, který jako sice jako jeho, jako není nějak vnímaný jako veřejností jako nějak důležitý nebo jako top back, ale pro nás je životně důležitý Walker, jako extrémně důležitý je pro nás Walker, jo. A když ti vypadne Walker a máš tam jako Viniciuse, tak kdo ho bude chytat, jo? Kdo zvládne tu jeho individuální kvalitu, ten jeho dribbling, jako nikdo, jo, tam není. Tam je ještě ten point, že kdyby aspoň nebyl vykartovaný Cancelo, tak je to relativně OK, že by se Cancelo posunul doprava, dneska je taky pravýho beka, no. No právě, ale vzhledem k tomu, že není ani Cancelo, tak jako jsme bez beků, no. Právě, no. Ještě tak zbytečně, že jo, se vykartoval. Ako to očekáváš, teda tu obranu zloženě? Už keď jsme hele, levej bek. Fernandinho stoper? Hele, očekávám... No, ako inak? Ty jo, no. Nebo možná budeme hrát na tři stopery, já fakt nevím, no. Hele, já očekávám levej back Zinčenko, stoperská dvojice, Diaz, Laporte a toho pravýho,
Jako bojím se, že to asi zůstane na Aké, myslím, jako je OK, když to bude mít přes nohu, jako, ale on je stejně spíš defenzivní, takže dopředu stejně nemusí chodit a defenzivně je na tom dobře Aké, i rychlostně na tom je docela dobře, takže teoreticky by to zvládnul, pokud je zdravý Aké, jo, nějakým stylem, aspoň něco zahrát, ale jako takhle, jako nikdo jiný tam jako lepší není, bohužel, no. Jako pak tam opravdu můžeme hodit jako jenom Fernandinha nebo Rodriho jako zpátky, ale zase jako Rodriho potřebuješ ve středu hřiště, že jo, protože tam je klíčový pro nás ve středu hřiště. Jasne. Takže ho nemůžeš stáhnout, jo. Fernandinho jako je to sympatiák, hodnej kluk, jo, ale jako už mu je 40, jako jo, to jako může být sebe jako hodnější, ale jako už jako rychlej nebude už znova, jako jo. Takže to není úplně dobrý, no. Nevím, že fakt se tí defenzivy bojím. Vzpomenul si Viniciusa teda, že tam může robit problémy ty no. obraně. Další faktor teda ten Benzema, Chelsea se nedokázal, Chelsea ho nedokázala ubránit, hoci víme, že Chelsea má vynikající defenzívu, dokáže to teda Manchester City? No jako já si myslím, že jediná šance, jak postoupit přes Real, je vymazat jako Benzemu. Jako jediná šance, jak porazit Real, je podle mě odříznout, nevím, jestli hodit přímo osobku na Benzemu, nebo ho prostě odříznout od nějaký hry, ale jako absolutně vymazat Benzemu je jediný způsob, jak tady to vyhrát, protože jakmile Benzema dostane, on je momentálně ve formě, kdyby mohl vyhrát zlatý míč, úplně jako v pohodě a nikdo by nemohl říct nic. On je momentálně možná i nejlepší na světě, jako Benzema. A jakmile jemu dovolíš, aby jako měl prostor, aby měl čas, jemu stačí minimum času, minimum prostoru. On doslova i z hovna dokáže dát gól. Já si pamatuju ten zápas s Chelsea, kdy on tam dostal nějaký ušmudlaný balon na hlavu, ale stejně to dal, stejně to prostě dal ten gól. Hlavička z 16 skoro, no. To jako, to je neuvěřitelný. Jo, jako on, to není jak u nás, že každý potřebuje 5 šancí na gól. Jemu stačí ani ne šance, jemu stačí půl šance na 2 góly, úplně v pohodě. Jo, takže jako toho, jako jediná šance, jak postoupit přes Real, jako vymazat Benzemu, to je jediná šance. Vzpomenul si teda osobku, je tam vůbec taký hráč, který by to si ty dokázal? Já nevím, jako dokázal bych si to představit, jako kdyby hrál Cancelo, protože on hraje tu pozici levýho beka lomeno středního záložníka, takže by dokázal v podstatě nějakým stylem suplovat tu pozici mezi Rodrym a mezi stoperama a tak nějak vykrývat ty prostory, kde by se nacházel jako Benzema, pomáhat stoperům, jo, v tady tom. Ale vzhledem k tomu, že Cancelo nebude, takže to padá. A otázka, jestli tam je někdo, kdo by jako dokázal tady to jako zastat, jo. Tady tu pozici. Jo, nebo jako samozřejmě bylo tažmo jako to hodit bez osobky, ale snažit se jako toho Benzemu nějak vynulovat, no, ale jako to bude extrémně těžký a toho Benzemi se strašně bojím, jako no, to je asi jako ten největší faktor, no a ten druhý faktor to je samozřejmě jako to, že to je prostě Real Madrid, jo, už se tady o tom mluvilo několikrát, že to Jasne. Je jako Real Madrid, Liga mistrů, jo, ať se děje cokoliv, jako oni jsou nebezpeční a můžou kdykoliv postoupit, jo, takže jo, stačí se podívat na ten druhý zápas Chelsea, oni prohrávali 3-0, mám pocit, nebo 3-1, ten druhý zápas a stejně to dokázali otočit, jo, takže jako tam u nich není nikdy nic jistý, jo, takže Benzema, potažmo skvělý Vinicius, který bude mít i ten benefit v tom, že my nemáme obranu, nebo nebudeme mít tak stabilní obranu, kterou normálně máme, plus to, že to je jako Real Madrid, no, to jako to jsou asi takový největší jako věc, faktory, kterých já se jako bojím, no. Co se týče toho dvojzápasu. Marek, podobná otázka na teba. Ty, čeho se najviac bojíš, co se týká teda Manchesteru City? No, určitě trenera Pepa Guardiolu. Tak City majú už, dá sa povedať, že dlhodobejšie také vyrovnané výkony, respektíve dokáže pracovať s tými hráčmi, dokáže zlepšovať tých hráčov, dokáže vymyslieť, ja neviem, ja napríklad aj teraz, keď bude chýbať dajme tomu ten Cancelo alebo ten Walker a on tam niečo vymyslí, hej, že a bude to, myslím si, že dobre. Len tohto sa ja najviac obávam, že jednoducho tá šírka kádra, útok, stred pola Kevin De Bruyne, obrovský faktor. Kevin De Bruyne to je hráčik, ktorého by som si hneď vedel vybrať do Realu Madrid bez akéhokoľvek nejakého rozmýšľania. Takže tak ako vlastne aj Liam povedal, že odstaviť Karima Benzemu, za mňa my musíme odstaviť Kevina De Bruyne, lebo obzvlášť v tých kľúčových zápasoch, čo mám aspoň napozerané, či už z Premier League alebo niečo, tak famózne hrá v tých kľúčových zápasoch. On je v podstate, na ňom to celé stojí podľa mňa. Ak hrá Kevin dobre, tak to si ty šlape ako stroj, ako jedna mašina. Takže ak by som sa mal teda vyjadriť k tým obavám, tak určite Pep Guardiola a jeho schopnosti zvracať takéto veľké zápasy, alebo jednoducho to City má takú výhodu, že
Oni, dá sa povedať, že pravidelnejšie hrajú ťažšie zápasy ako Real. Predsa ten Real v tej španielskej lige, dobre, sú tam také zápasy, že s Barcelonou alebo s Atletikom, ale v tom, tá Premier League tá je akože viac špičkových mustiev. Hej, že tam keď hráte, dá sa povedať, že pravidelne, ja neviem, s Arsenalom, s Liverpoolom, Manchester United, ako nie sú vo forme tie týmy, ale sú to proste derby zápasy vždy, hej, že ako sa hovorí, že tí derby zápasy nemajú favorita, čiže City sú v takom väčšom švungu, asi tak by som to nazval, a toto môže tiež byť akože mať vplyv na ten dvojzápas. Takže hovorím, hlavne odstaviť Kevina, a z toho Pepa mám taký strach, že on dokáže vymyslieť z ničoho niečo, hej, takže, takže asi tak. Luky, ty, kľúčové súboje, teda dvojzápasu City Real. Tak velký faktor za mě bude ten Vinny, a to primárně v prvním zápase, právě kvůli těm absencím Kancela a Volkera. Potom určitě, na koho bych nezapomínal, tak je Modrič, který prostě dokáže fakt vykouzlit brutální přihrávku, a já když vidím hrát Modriče, tak to je naprostý zázrak. Jakože toho nikdo to nespomenul. Jo, a já jsem z jeho výkonu. Já si se pýtal na obavy. jasné. Toho Liam nespomenul, on se nebojí o Luku. No, on se Luky nebojí. Ale určitě Modrič, a potom souhlasím, tak Benzema, to je jasný, jakože no, prostě Benzema okay, to má si teďka formu. Teda z Realu teda, a skoro tak z City ještě? Hele, a ze City je to kompletně prostě fungování toho týmu jako celku. Já v City nevidím jako jednoho hráče, který by byl, že celý to na něm stojí, že OK, Kevin je hodně dobrý, letos je podle mě lepší Bernardo. Mně přijde, že prostě v City je skoro jedno, kdo hraje. Já mám zase nejradši Fodena, jo, víš, že to prostě je, za mě je tam skoro jedno, kdo, ale z největší jako z čeho by se měl Real bát, tak je fungování City jako celku. Prostě jak mají nastavený automatizmy, jakým způsobem ty hráči fungují, a je úplně jedno, kdo hraje, tak asi z toho by měl mít největší strach Real, no. Martin, na tebe to bude asi, alebo pre teba to bude asi trošku náročnejšie, ale čo sa ty konkrétne obávaš, čo sa týka Villarealu? Nejaký, neviem, či hráči, alebo možno situácie, alebo kľudne nejaké tie kľúčové súboje, ktoré tam pre teba budú, alebo na kom to bude stáť zo strany teda Liverpoolu? Ne, ja si myslím, že co očekávam, nebo čo sa bojím, tak on je to celkem jednoduchý. Ta zbraň vlastně to vyjádala takovou protiútoky. Ukázali to vlastně i proti Bayernu. My navíc hrajeme celkem vysokou obranu, takže tam jako nějaký záběh za obranu po nějakém protiútoku se může povést prostě hnedka. A hned je to třeba 1-0 pro Villarreal, který to ještě o to víc zamče. A my už se tam třeba pak nemusíme vůbec dostat. Takže to je určitě věc, které se bojí. Co se týče takhle jako kdyby hráčů, tak samozřejmě asi největší hvězda podle mě je ten Gerard Moreno, nevím, jestli bude hrát, asi hrát bude, měl by hrát, takže ten tam určitě může prostě dát klidně jedno, dva fíka a máme prostě co dotahovat, jo. Takže bude to, myslím, že fyzicky hodně náročný, fyzický boj vlastně i ve středu hřiště, takže záleží hodně i jestli se povede třeba zápas Fabinhovi, jo. Nejenom poslední zápasy si všímám, že když má Fabinho dobrý zápas, tak hraje skvěle i Liverpool, když má Fabinho špatný zápas, hraje Liverpool špatně. Takže on je takový možná nenápadný, ale podle mě jeden fakt z nejklíčovějších našich hráčů. Takže určitě to bude boj ve středu hřiště, dobývání prostě betonu vzadu od Villarrealu a jejich protiútoky. Proto jsem právě zmínil, že je strašně důležitý nenechat si dát prvního góla, protože myslím si, že pokud se jim podaří dát třeba prvního góla, tak ten zápas může prostě nabrat úplně jiný obrátky. Jo, my samozřejmě o to víc prostě zapneme, klidně i ten první zápas, protože hrajeme přece jenom doma, takže tam je věcovaná atmosféra. A dají jeden proti útoku, už to může být 2-0 a už se můžeme bavit úplně o jiném zápasu. A všichni jsme se tady potvrdili, jak Emery je prostě zkušený coach a taktik. Jo, takže tohle jsou hlavně ty důvody, proč si nemyslím, že to je prostě taková úplně jako jistota. A zase zmíním, pokud prostě zahrajeme náš standard této sezóny, tak prostě není možné, aby my jsme prostě se nedostali dál. Teraz možno tak trošku na jinou notu, pomaličku se blížíme ku koncu. Liam,
tak trošku keby teraz si mal vychváliť Manchester City, tak z toho, z tej tvojej druhej strany, predsa len ten svoj klub sleduješ každý zápas teda, čoho by sa mal podľa teba bať Real Madrid? Já si myslím, že nejvíc, nebo asi ten největší jako highlight toho té naší sezóny, co se týče výkonu, tak největší tíha leží na záloze. Jo, protože my jsme hrozně dlouho hledali nějakou zálohu, nebo rozestavení nějaký zálohy, který by jako fungovalo. A v poslední době hrajeme Rodri na tu trojici, ten trojlístek Rodri, Kevin De Bruyne a Bernardo Silva a myslím, že to je náš asi, a to je ten důvod, proč jsem jakože, nebo takhle, jako já jsem toho Modriče vzpomenul předtím, jo, akorát jsem mu neřekl teď, protože jsem měl pocit, že už mluvím, já jsem myslel, že už mluvím moc dlouho, tak jsem to chtěl utnout, ale ten důvod, proč jako nemám, proč mám třeba větší strach z Benzemy než z Modriče, je právě to, že já si myslím, že co se týče středu pole, tak já si myslím, že tam dokážeme ten Madrid prostě přehrát. Jelikož naše současná záloha funguje úplně perfektně. Podle mě, a to jako myslím upřímně, máme asi nejkomplexnější zálohu na světě momentálně. My tam máme tu fyzickou sílu, kterou má Rodri, a zároveň i ten přehled ve hře, který má Rodri, dokáže vyhrávat vzdušní souboje i osobní souboje, všechno, a zároveň je skvělý na balónu. Máš tam ten běhavý faktor, čímž jako Bernardo Silva, který oběhá strašně velký prostor, odpresuje všechno bez balónu. Jo, on vlastně presuje za dva hráče, takže vypadáme, jako kdyby jsme v té záloze měli čtyři hráče, nejenom tři. Jo. Ještě k tomu pomáhá hodně Rodrimu, protože Rodri měl často problémy jako obsáhnout ten prostor sám, a tím, jak je vedle něj právě Bernardo, který kolem něj lítá, pomáhá mu zmenšit ten prostor, na který musí operovat, tak to pomáhá i Rodrimu. Zároveň Bernardo je taky skvělý s míčem na noze. Pak tam máš Kevina, který, jak bylo dobře zmíněný, v těch velkých zápasech on má ten faktor X, který dokáže rozhodnout. Plus je skvělý ve vytváření šancí, dokáže dát průnikovou přihrávku, finální, předfinální přihrávku, a zároveň i on je silný bez míče. Jo, to, co odpresuje třeba Kevin De Bruyne, to je něco neuvěřitelného, na to, že to je taková hvězda a v podstatě mohl by mít takový ty, jak se říká v uvozovkách, takový ty úlevy, jo, že některé ty hvězdy jako nepresujou třeba tolik, kolik by jako měli, jenom protože jsou to hvězdy, tak Kevin nemá problém presovat i v 90. minutě, když se vyhrává 5-0. Jo, a klidně bude presovat rozehrávku soupeře. Jo, takže myslím si, že naše největší síla je právě momentálně v té záloze. A to je ten důvod, proč se třeba ty zálohy Reálu bojím o něco méně než právě toho Benzemy s Viniciusem, protože já mám prostě pocit, že tu zálohu dokážeme přehrát. Jo? Mm-hmm. Jako jsme dokázali přehrát zálohu Liverpoolu, sice samozřejmě ano, záloha Liverpoolu je jiná než záloha Reálu, jo? Záloha jako Liverpoolu je spíš taková bojovnější, zatímco ta Reálu je taková spíš kreativnější v tady tom, takže jsou to trošku jiný typy hráčů, ale myslím si, že momentálně v té záloze fakt jako nemáme konkurenci, jo, co se týče nějaký toho, jak ten tým funguje, nebo jak ta záloha funguje, takže myslím si, že tady to bude asi takovej největší recept na ten úspěch, jo, to složení zálohy Rodrigo, Bernardo, Kevin, De Bruyne, a doufám, že De Bruyne jako proti Reálu bude hrát, doufám, že se mu během toho zápasu s Watfordem teď jako něco neobnoví, nebo takhle, protože to by byla docela další čára přes rozpočet, jo, ale na tady to se upínám jako nejvíc, jo, protože na obranu se moc spoléhat jako nebudu, jako asi nebudu moc, jo, co se týče útoku, tak tam víme, že jako góly sice dáváme, ale klinický nejsme, jo, jako v tom poměru, ten poměr, kolik my dáme gólu z vytvořených šancí, tak to jako... Nemáte útočníka. Nemáme útočníka, přesně tak, tyjo, Gabi teď dva góly, tyjo, dneska, tyjo, a nemáme útočníka, Parchant, tyjo. No, Kevin luxusní centra, akorát to o něm bavíš, a prostě brutální, Kevin, to je neuvěřitelný ten Kevin, jako co tam jako posílá. A to je přesně on, jako jo, já chápu třeba Lukyho, který říkal, že pro něj je Bernardo lepší v letošní sezóně, jo. A já s tím souhlasím s ohledem na první polovinu sezóny, kdy byl Bernardo lepší, Kevin prostě nehrál dobře kvůli těm zraněním, který si prodělal. Ale od ledna podle mě není lepší hráč v City než je Kevin. Jo, důležitý zápasy, klíčový zápasy, mám pocit, že on dal 11 gólů v lize. Jo, od toho ledna nebo od jakýho data. No. Což jako on, kdy dal naposled 11 gólů v lize, on nedával nikdy jako moc gólů, on dával spíš jako takový ty důležitý a moc jich nedával. Teď má 11 gólů, jo. Je extrémně klíčový od toho ledna a já očekávám, že i proti tomu Reálu on může mít ten faktor X. Takže Kevin De Bruyne, celá naše záloha, si myslím, že by mohla být v tom zápase nebo dvojzápase proti Reálu klíčová. Mm-hmm. To jako vidím asi jako náš takovej největší highlight, který na ně můžeme vytáhnout, jako no.
Luky, dokáže záloha Rodri, KDB, Bernardo prehrať tú legendárnu zálohu Casemiro, Kroos, Modrič? Vieme, že Marek ju síce nechce, ale je veľká šanca, že bude hrať a možno či ich dokáže aj ubehať. Vieme, že Tonda Kroos, no nie je to nejaký akože závodník, kdežto tí kľúci v City akože behajú. Jo, behaj a za mne to je, nebo to není ani moc otázka na místě, tam jako jednoznačně City podle mě přehraje zálohu Reálu. Mm-hmm. Tam podle mě na, tam není moc ani jako... A jaký bude Valverde na tom pravom krídle? Lebo Valverde zase má ten fyzický fond a může jim vypomáhat s tím pádem. Jo, to jo, krídle. Ale hele, já, je to tak, on jim tam bude pomáhat, ale stejně tak může prostě pomáhat, víš, že to neznamená, že Foden nebo Sterling nebo Grealish nebo kdo bude hrát na křídle, takže oni nemůžou pomáhat úplně stejně, víš, takže jakože to, to je, já jsem jako tady jsem úplně přesvědčený, že City bude dominovat uprostřed hřiště. To tam jako podle mě není ani jiná možnost moc. Že pošleme Casemira, Kroosa a Modriča na smetisko dějin. No to ne, tak jakože oni jsou výborní. Nebo iba Kroos a Modrič, teda Casemira. Hlavně Modrič jako je král, že jo, ale prostě... Kdyby tam byli tři Modričové, tak se bavíme o ničem jiném. Nejsou, je tam jenom jeden. OK. Marek, podobná otázka na teba. Určitě tam teda zazně aj to jméno teda Karima Benzemu, to je asi jasné. A čoho ještě podle teba se může Manchester City báť? No určitě nášho brankára. To je pravda. Courtois, to je prostě, on chytá čisté góly, ten chlapec, akože buďme radi, že ho máme. Takže určite Courtois, potom v strede pola by som povedal, v obrane hovorím, tam je to zloženie také otázne, ale takisto taká tá mágia Luku Modriča, tá bude kľúčová, ak bude mať Luka dobrý zápas, tak je to niečo, tá záloha stojí na ňom, niečo ako Kevin De Bruyne v City, hej? Čiže je to niečo porovnateľné, aj keď zase dobre vieme, že De Bruyne je mladší a taký dychtivejší by som povedal. Ale tak toto je kľúčové a takéto prepojenie Benzema a Viny. Hej, uvidíme, kto bude hrať na tej pravej strane útoku. Formácia môže, 4, môže 3, tam byť 3, Rodrigo? Áno. Môže tam byť Rodrigo na tom pravom krídle? Takže prekvapujúce niečo? Ja ti poviem, že moja taká tajná túžba je, aby stred pola bol vyskladaný s hráčov ako Kamavinga, Valverde a Modrič. A naprvo by som úplne v pohode dal Rodriga, lebo Rodrigo je v posledných zápasoch rozdielový hráč. Hej, že je vo forme, dáva góly aj proti Chelsea, dal on na 1-3, takisto potom aj v lige dal so Sevillou, ak sa nemýlim. Čiže nebal by som sa ho dal, je teraz akože taký úplne sebavedomý, urobí tam dvoch, troch hráčov úplne v pohode. Hej, niečo ako keď Vinicius chytil formu na začiatku sezóny, tak by som to prirovnal teda aj k Rodrigovi, že sa teraz vlastne ku koncu sezóny rozbieha. Takže... také kľúčové momenty budú určite teda Courtois, Modrič, prepojenie Viny, Benzema a ešte čo nám vlastne vyhralo aj postup proti Chelsea, boli dobré striedania Ancelottiho. Ja som ich síce kritizoval, lebo neskoro sa prebral Ancelotti s tými striedaniami, ale klasicky. Už keď ich teraz začal robiť, áno, tak sú kľúčové. Proste to nám vyhralo zápas. To nám, vďaka tomu sme postupili. Luky, myslíš si, že môžeme očakávať od Ancelottiho skutočne takú zálohu, ako povedal Marek? Alebo to proste bude klasika? Nie, to je moja túžba. Ja rozumiem, no, že to je tvoja túžba. To je absolútne nereálny a Marek to moc dobře ví. Tak, presne, no. Áno, žiaľ je to tak, no. Ale vieš, že to je presne to, že tá behavá záloha City, presne toto bol kľúč na to, že proste ten Kamavinga, on má neobmedzený fond, Valverde má neobmedzený fond, on proste by tam by bežali, to by bolo akože... Môj pohľad na to je to, že to by mohlo ako keby aspoň dorovnať, alebo možno nie dorovnať, ale byť určite bližšie k tej behavej zálohe City, ako keď tam dáme Casemira, Kroosa a Luku. No. Samozrejme, Ja si úplne taky souhlasím a ja třeba Kroosa bych v tomhle zápase určite nehrál, nebo dvojzápase. Mm. U toho Casemira bych ešte jakoby váhal, protože skrz jako zase jeho defenzivní kvality je to tam taky otazník, ale třeba Kroose bych 100% nehrál. A je mi skoro jedno, jestli by měl hrát Kamavinga nebo Valverde, ale nehrál bych Kroose, ale 100% ho bude hrát. Marťas, ty, keby máš vychválit teda svoj tým, čoho by se mal teda fanklub Villarrealu z Michalověc obávat? No...
Nejvíc se měl obávat nejlepšího hráče na světě. Diaza? Ne, ten by to dal. Samozřejmě Salaha, který si se teďka působil poslední dobou, že je z formy, ale všichni tady víme moc dobře, že proti United teďka dal dva góly. Tak ale United je malý tým, tam se nedá. Tak? Říkám, měl to hodně jednoduchý, bylo to hodně zadarmo. Pozdravím Harryho Maguirea. No, jinak, čeho by se určitě teda měl bát, tak je to naší útočné pětice. Jo, řekl jsem schválně pětice, protože si myslím, že všechny hráči tady z té pětice uvidíme během toho dvojzápasu, což je právě super, že nemusíme se spolíhat jenom na tu jednu trojku, která, i kdyby se to třeba trošku nějak nepovedlo, tak bude hrát prostě oba dva ty zápasy. Hodně se mi teďka poslední dobou líbí Mané ve středu vlastně toho útočného trojzubce. Myslím, že to tam docela pěkně funguje. Proniká tam do obrany, takže do těch uzamčených obran. Myslím si, že to je dobrý, že to je lepší než ten Jota, který vlastně zase zabíhá vždycky za tu obranu a hledá si tam to místo. Takže až se tam sestaví z té pětice cokoliv, tak myslím si, že to Villarreal bude bolet. A co bych chtěl určitě zmínit, tak by se měl bát té naší bojovnosti. To, že my vlastně jsme velký favorit tady tohoto dvojzápasu, ani na vteřinu nebude znamenat, že to nějak podceníme, nebo že prostě do toho nedáme všechno. Na těch hráčích jde vidět chuť hrát, prostě makají naplno, presují všichni, tam neexistuje, aby prostě někdo nepresoval. Hvězda, nehvězda. Takže určitě se tohle můžou bát, že ani na chvilku nebudou mít prostě trochu času na pořádnou rozehrávku nebo něco takového, že opravdu celý tým pojede jako jeden vlak, tak jak to ukazoval prostě poslední dobou. I když jsem samozřejmě zmiňoval, že pak nějaký ty zápasy ke konci to trošku vypnuli a trošku jsem se i bál o výsledek, ale celkově pro nás není jako kdyby silný a slabý soupeř, na všechny nalítáme prostě se stejným entuziasmem a se stejným prostě nadšením a tlačíme. Takže tohle určitě bude i tady u Villarrealu. Jdeme na také už záverečné rychlé otázky. Luky, koho si praješ ty vo finále? Akože reálně koho si tam praješ ty jako osoba, komu budeš fandiť? Luky nám vypadol, alebo? Sorry, já mám vyplý mikra, kurva. No, pohoda. každopádně jsem říkal, že španělský finále, Madrid a Villarreal. Dobré. Liam, no, ty? Bylo to, koho si přeju, ne? Jasné. No, ok. Dobré, to bylo vlastně teda za Lukyho, za oba. A teraz možná taká otázka pre Liama, že koho si on praje radši vo finále? Hele, tak jako pokud bychom to nemohli vyhrát, jako samozřejmě nás, jo, pokud bychom to nemohli vyhrát my. No samozřejmě, jako bychom iba z té druhé strany pavuka teraz, aby jsme na to samozřejmě, ty jo, no, jako tak jako, asi taky španělský finál, já nechci riskovat, že Liverpool vyhraje další ligu mistrů. Takže radši jako Villarreal by si chcel vo finále. Ne, že by se to jako Liverpool nezasloužil, já zase nechci poslouchat ty keci další rok, jo, takže Já už na to nemám nervy, takže radši. Vláš, že tady Marťas, ten je neohrožený. Takže radši taky španělský finále, no. A já jsem to myslel teda tak zpravdu, že City postupí, a že koho by si přijal ty pre City? Bude to ten Villarreal, jo? Tyjo, a to je zase těžký, protože tyjo, ten Liverpool jako je těžší soupeř zase jako hrát proti dalším Španělům, tyjo, který budou zase betonovat, to se ti taky nechce upřímně, no. A navíc je to jeden zápas, tyjo, ty já bych šel radši proti Liverpoolu. Stokrát radši než proti Villarrealu na jeden zápas, jako s tím jejich betonářským stylem, jako ještě by nás. Nebo víš co, když prohráš proti Liverpoolu, tak to aspoň taková ostuda není, jako jo. Myslím, že vy s tím máte dobrý zkušenosti, jaký to je prohrát s Villarrealem ve finále evropského poháru. Je to ostuda. Takže já právě radši prohráváme s obouma právě. Takže radši ten Liverpool, no, než ten Villarreal. OK. Marek, Real postupí do finále, koho si praješ ako supera? Ja som to už aj spomenul na začiatku, že Liverpool, a z jedného dôvodu, nech je to taký krajší príbeh, že Real si to utrpel s najťažšími možnými súpermi v rámci všetkých fáz, teda play-off Ligy majstrov. OK, práve, že tam vydáva nejaké zvuky. Čo, Rodri zajebal takovej gol, že som sa posral málem. To je blázen, ty vole. Ty pičo. A to je typický on, tady ty jeho dělovky, ty vole, to je typický. No a Kevin je zraněný.
No tak to je v píči, no. Tak, já bych chtěl popřát šťastnou cestu do finále, tady jsou sedm z Madridu, jako ať si to můžou. Děkujem. To je přesně to, o čeho jsem se bál, o čem jsem tady mluvil před chvilkou, no, že se zraním v zápase s Bedfordem. Marťas? Počkal, teraz vážně, hej, že si nerobíš piču. No, jakoby je, ošetřil ho, on asi bude v pohodě, ale Musa si so koho tam trochu naremploval. Klasik Musa, bojovník. Asi. Marťas, koho si ty praješ do finále, která Liverpool postupí? No, já určitě Real Madrid a to hlavně ze dvou důvodů. A první důvod je, že nechci, aby si ty vyhrálo, ze tří důvodů. Nechci, aby si ty vyhrálo Ligu mistrů, a myslím si, že ani neumíme hrát, že ty zápasy, když prostě máme třeba teďka lepší formu, tak s nima nám to prostě moc nejde. Okay. A ten třetí důvod je, že chci odvetu prostě z Real Madrid v finále, teďka bez Kariuse, tak chci pomířit cíly a tohle zase bude ten krásný příběh pro nás, kdyby se nám to samozřejmě podařilo. Potom byste vyplakávali, že Salah zlomená ruka, či nie zase. Ramo sa už nemáme, vieš. Vy si niečo určite nájdete, hej, že však nájdete, no. Určite, ja bych to přidal k tomu ešte štvrtý dôvod, Marťas. Jaký? No tak Marťas jako je, sice to moc nedává najevo, ale Marťas je docela velký fanoušek Aston Villa a on právě nechce, aby si ty je dorovnali, takže je kvůli tomu. Tak jasně, Gerard, ne? Tak to je jednoduché. No jasný. A Coutinho. TG, Coutinho tam, ty vole. Danny Ings. Přesně. Dobré, ideme teda na ďalšiu takú rýchlejšiu otázku. Luky, keby si máš akože reálne tipnúť tých semifinalistov, kto postupí teda? Máš akože Liverpool a Real Madrid. OK. Liam, to isté na teba? Já bych jenom chtěl říct, že Kevin De Bruyne opět běhá, takže postupujeme my samozřejmě. Takže... Vystrihni to. Takže ne, tak samozřejmě jako říkám, jako já bych to viděl jako my a Real, no jako teda my a Liverpool, no jako. To bych to jako chtěl. Anglické finále, tak bychom stavili. Marek, ako by si stavil ty na semifinále? Ja verím nám určite, lebo už po tom, čo sme dokázali, tak nemôžeme byť už podceňovaní, takže určite Real s Liverpoolom. Ja len zopakujem, že Kevin hrá, hej, keby si náhodou nepočul. A však to vystrihneme, vieš, to sme sa dohodli. Dobre, Marťas, ty? Ja sa pridám a taky nás počítam a i Liverpool, i Real Madrid počítam, že vyhraje. Ja očakávam zase tiež anglické finále, teda City, Liverpool, aj keď budem plakať spolu s Karimom, ale nevadí. Ešte som teda kázal každému, nech si pripraví kombinovanú zostavu teda z tých semifinálových dvojíc. Marťas, to bude mať veľmi zaujímavé, uvidíme, či zvolí Raula Alvila na úkor Van Dijka. Ja očakávam, to ma nenapadlo ináč. No, ja očakávam, že tak to bude, no ale uvidíme, či bude objektívny. Luky, má niečo nachystané, alebo máš asi nachystané, nie? Hlavne teda jo, City, mám. No, napsal som si to tak ako narychlo pred tým podcastem. Ty si tak šikovný, zodpovedný, no, skúšený, jo. No poď. Je to tak. Takže začnu sestavou Liverpool versus Villarreal. Ty vole, tak počkej, jsem zvědavej. Taký kokot. No poď. V brance Alisson. OK. Yes, jinak bych chtěl říct, že Bristol vede 2-0 na derby. Takže Rooney mu chybí první bod, aby byl poslední v druhé lize. Pravýho beka jsem vybral Trenta. Ano. Takej technický. Jo. Matip. Ve středu obrany Matip. Ještě nejsem jistý jeho parťákovi, ale Matip. Protože letos nebyl zraněný, takže jako výborný. To je velký. Potom jsem se hodně rozmýšlel a říkal jsem, že tady na podcastech máme rádi slovo zkušený, ale... což by znamenalo Raul Albiol. Nakonec jsem si řekl, dám tam Van Dijka. Takže Van Dijk na stoperovi. Vlevo Robertson. Střed zálohy, tam to bylo hodně náročný. A nakonec jsem vybral trojici Henderson, Fabinho, Thiago. A v útoku tam jsem měl dva otazníky. Ale nakonec jsem vybral trojici Salah, Jota, Mané. Dalo se to očekávat teda.
Jak cením Hendersona, to je taký nový Fred, takzvaný brazilský. No, no to je, tak to je jako, jak to bylo, McFred, tak teď máš Hendersona. Jo, rozumím. Máte asi to máš asi podobně však. No, tak mám to podobně, jediný, mám tam dva rozdíly teda. OK. Útok bych dal, určitě na první zápas, Diaz, Mané, Salah. Diaz, Mané, Salah. A jako Emeryho bych vzal jako asistenta kouče. OK. Pre mňa Emery by mohli začať do City, ako sa vyhrávajú európske trofeje. Luky, ale poď ešte aj ten Real a City a potom pôjdu chlapci. Okay. Okay. Hele, Real City, tak mám to nejak okomentovať, nebo prosím říct jenom tú sestavu? Môžu to aj okomentovať. Ja to asi přečtu a vy se když tak zeptáte, nebo ty sa na něco zeptáš, když tak. A je to tady u každého nečtu, by sme tady byli hodinu. Dobre. Takže sestava Courtois, Volker, Militao, Diaz, Cancelo, Modric, Rodri, Kevin, Foden, Benzema, Vinicius. Foden, Benzema, Vinicius. Dal si Militao do obrany? Jo, jo, okay. Jo, dal jsem tam jeho, no. Mm-hmm. Jsem přemýšlel, jestli jako Laporta, já s tom se moc nemusím, přemýšlel jsem, jestli to Laporta. A rozprával si, že Bernardo je nejlepší hráč, a teda si tam nedal? Taky hele, mě to zarazilo upřímně. No právě. Hele, Bernardo má za mě jako lepší sezonu, ale já tohle beru jako obecně nejenom za tuhle sezonu. Mm-hmm, ale Bernardo má za mě jako lepší sezonu, ale Kevin jako to je neodiskutovatelně lepší hráč. Chápem, že takýmto štýlom, že nebral si to úplně, že podle aktuálně nějaké možno formy. Ne, spíš tak obecně, jako jaký tým bych asi jako prostě overal vo FIFA nějaký, no, alebo něco takéto. No, nebo takhle asi, když to řeknu, kdybych začínal příští sezonu, tak s kým bych chtěl začít. Okay. A určitě bych radši začal s Kevinem, než s Bernardem. A ofenziva byla teda Vinicius, Benzema... Foden. Bez Mahreza. Jo, Foden, to je král, ne. Okay, ty ho máš veľmi rád. Okay, jo, ja milujem Foden, no. Liam, poď ty, Real City kombinovaná. Hele, ja to mám hodne podobný, jak tady bylo řečený, takže v bráně Courtois. Ja tiež inak. Pravej back Volker, stoperská dvojce Militao Diaz, levej back Cancelo, záložní trojlístek Rodrigo, Kevin De Bruyne Modric, a útok Vinicius, Benzema a právě tam mám toho Mahreze, který tady byl taky jmenovaný. No, pod to sa podpisujem inak aj ja, protože za mě Mahrez na pravom krídle, takže must have. Marek? Tak já mám Courtoisa, potom mám kraje som dal City, Volker a Cancelo a stred som dal náš Militao Alaba. Ale to len z jednoho jediného dôvodu, že tam objektívne som nevedel úplne posúdiť, že ako nemám napozeranú tú teda strednú obranu City. Hej, čiže, a Militao Alaba mne sa páči, proste tam sa zohrali v krátkom čase, napriek tomu, že sme prišli o Ramosa a Varaneho. Takže Courtois, Volker, Militao Alaba, Cancelo, stred pola Modrič, Rodri, De Bruyne a útok mám úplne taký istý ako Liam, čiže Mahrez, Benzema, Vini. Jo. Tak asi sme sa skoro vo väčšine teda zhodli. Akurát ja ešte s Marťasom vlastne v Liverpoole nie, za mňa all the way, teda Albiol pred Van Dijkom, ale inak si myslím, že jo, že dálo by sa, dobre. Ak teda chlapci nemajú už nič na nejakého, možno sa chcete opýtať niečo vášho protivníka, Marťas mňa, alebo teda Prážu. Čiže teda protivníka, ne? No, protivníka, jasné. Tak by sme zástupca Villarrealu dneska. Jo. No vybrali ste si lepší tým. Je to tak? Tak my fandíme Villarreal, odkedy nás porazili v tejto, v Európskej lige. No jasne. Takže neviem, Češi niečo máme? Luky, alebo ty niečo? No som spoko. Ty si spokojný? Dobre, tak to potom nejako môžeme ukončiť vo farbách teda žltej ponorky. Je to tak. Tak jo, děkujem všem, kdo přišli, Liam, Marek, Martin a Samuel. A Samuel z Michalov je jako člen fanklubu Villarrealu. Ne, asi. Takže tak a doufám, že bysme, no vlastně, to jsem se chtěl ještě zeptat, takže ještě se chci na něco zeptat. Co zápas City Real, dáme stream? Já jsem offline. A jo, vlastně ty nemůžeš streamovat, kurva. Já jsem offline.
Co to znamená, že jsi offline, jakože nemůžeš streamovat, nebo že na to nebudeš koukat? Na to budem pozerať, ale já si to budem pozerať s kamarátom, teda India. Aha. No, ty, dobrý, ty tak jo. Ty jsi můj kamarád. Au. Zase tak tohle zabolelo i mě, ty jo. Jsem zklamán. No, tak už to budeme končit. Teraz to vypněme, on špína jedna vyjebaná slovenská. Je to tak, je to tak. S Rashfordem tam určitě bude koukat na fotbal. Dva politici. No dobrý, hele, děkujem klukům, že dorazili a vidíme se snad s Markem při finálovém podcastu s klukama z Michalovic. Tak. Těším se. Yes, dejte se, ahoj. Čau tě. Servus.